I wake up, well I know I'm gonna be the man who wakes up next to you. When I go out, yeah I know I'm gonna be the man who goes along with you. If I get drunk, well I know I'm gonna be the man who gets drunk next to you. And if I haver, yeah I know I'm gonna be. Jedná se o film Andělský podíl, bude prosáklý i chutí whisky, skotské, pochopitelně. Potěšíte sluch a oko, ještě potěšíte čich a chuť. Při kterém filmu se napijete, načicháte, takže to bylo nejkrásnější. Potom je to jeden z nejstarších whisek. Harry, come on, just tell who we're going. It's a sacred place. We're going to a distillery. Who's got a sensitive nose? I'll get it. I'll get it. Vybraná a vydražená částka bude ještě zdvojnásobena nadací Divoké husy nebo kachny. 8 000. Potřetí, pán je novým majitelem této lahve. Ode mě vše, děkuji vám za pozornost, mějte se krásně a vychutnejte si společně s naším velmi neštědrým vítězem také ochutnávku té vynikající whisky. Díky za pozornost a pěkný večer. I'm gonna be the man who's lonely without you. And when I'm dreaming, well I know I'm gonna dream about the time when I'm with you. When I go out, well I know I'm gonna be the man who goes along with you. And when I come home, yes I know I'm gonna be the man who comes back home with you. I'm gonna be the man who's coming home.